Loni v září jste nastoupila jako první žena do výjezdové jednotky v hasičárně v Pražských Holešovicích. Už se vám podařilo do party 20 chlapů zapadnout, nebo jim ještě pořád něco dokazujete? Zatím se mi podařilo, si myslím, zapadnout, ale samozřejmě na začátku bylo potřeba dokázat, že tam opravdu patřím a splnit leckdy záludný úkoly od svých kolegů, abych opravdu tam ukázala, že tam patřím. Co to bylo za záludné úkoly? Jednou si na mě vymysleli takovou hezkou věc, vystoupat po lanovém žebříku. A povedlo se? 20 metrů a povedlo se. A dotknout se koše nahoře a bylo to jako to. Takže povedlo se. Takže jste jim opravdu musela něco dokazovat? Nebyl to jen váš pocit, že jako první žena, jediná žena, tam to musíte něco ukázat? Nebylo to spíš jako, že bych musela dokazovat něco jim, ale myslím si, že spíš to bylo o tom, aby oni viděli, co já všechno zvládnu a jestli opravdu zvládnu to vytáhnout, když se jim něco stane z toho ohně, tak vlastně to byla jako další zkouška vytáhnout toho svého kolegu, který omdlel, vytáhnout z baráku vlastně zakořeným prostředí. Takže to jsem taky musela absolvovat, aby prostě kluci věděli, že to zvládnu. Jak těžké tělo dokážete vytáhnout z ohně? Protože vy to trénujete na 80-kilové figuríně, pokud vím. Tak, přesně tak. To zvládnete a i něco těžšího byste zvládla? Tenhle ten kolega, tuším, teď mu nechci nějak křivdit, ale měl myslím kolem 70 kil plus měl na sobě 20 kilo výstroje, takže tam. Nezávidí vám vaši kolegové, že máte sama pro sebe sprchu, toaletu a ložnici, protože jste tam jediná žena. Občas jo a občas i zkoušej, jestli jako bych nešla k ním. Samozřejmě ve vtipu. Ale myslím si, že ne, že nebo nechci mluvit za ně teda, jako, ale myslím si, že je to naprosto přirozený, že ty ženy mají mít svoje místo a i v rámci jako nějakého rozptýlení nebo soukromí, tak si myslím, že je v pořádku, že každý máme oddělený svoje sociální zařízení i svoje spaní. Při těch prvních službách, kdy jste ještě za sebou neměla nástupní kurz, jste zajišťovala zázemí při výjezdech a pouštěla jste kolegům hasičům semafory. Já si to představuju tak, že sedíte na velině, máte nějakou GPSku, sledujete, kudy hasiči jedou a pouštíte jim tam zelenou, je to tak? V podstatě ano, vlastně každá ta stanice tady v Praze má udělaný takzvaný telegraf, co tomu říká u nás, a je to vlastně systém, který vyhlašuje, když operační středisko vyhlásí poplach, tak vlastně tam člověk, který potvrdí ten poplach, spustí vlastně signalizaci, případně i na některých stanicích jde otevřít vrata té jednotce a jim vlastně k službě tomu, že podává tu dokumentaci o té budově, kde hoří případně a tak dále. Je to takový support tomu výjezdu. A ta zelená, ta se pouští podle toho, kudy zrovna hasičské auto jede. Přesně tak. Je to jakoby na semaforu se upřednostní vlastně výjezd toho hasičského vozu, což znamená, že z několika stran mají červenou a zelená je přesně z té strany, kde vyjíždí hasiči. Vy jste v jednom rozhovoru říkala, že jste mezi hasiči malinko zhrubla, že mluvíte trošku víc sprostě. Je něco, co se ti chlapi naučili od vás? Tak to asi zatím nedokážu posoudit. A je něco, co byste chtěla, aby si od vás oni vzali? To si myslím, že asi ne, že jako si tak jako společně žijeme dohromady a vyhovuje nám to jako zatím společně. Takže. A jsou pořádku milovní? Určitě. Respektive oni musí být, protože my v rámci organizačního řízení vlastně každý den máme úklid hasičárny, nemáme žádné uklízečky ani nic takového. Takže máte rajony. Takže máme vyloženě rajony vlastně a každý den uklízíme hasičárnu tak, aby byla v pořádku připravená pro směnu následující. A nestalo se vám někdy, že byste měla pocit, že vám přidělili rajony, které jsou nejméně oblíbené? Ne, to určitě musím říct, že ne. A dokonce ani záchody nemyju, takže si myslím, že jako mi nedali úplně to nejhorší, co bych mohla dostat. Je pravda, že do akce hasič nikdy nechodí sám, že jste vždycky dva? Je to tak, hasiči jsou nedělitelná skupina, takže určitě musí jít vždycky ve dvou a vždycky ve dvou se musí vrátit. Pokud by se tam něco stalo, tak samozřejmě se to musí nahlásit, ale vždycky jdou ve dvou a vždycky minimálně, to je minimální počet, a vždycky se ve dvou musí vrátit. Jak důležitá je ve vaší práci vzájemná důvěra mezi hasiči? Určitě jako je to jedna z nejdůležitějších věcí podle mě tam, protože když jdu s kolegou do té akce, tak na něj musím spoléhat a zrovna tak on musí spoléhat na mě, takže důvěra je tam potřeba. Jaké zásahy po nástupním kurzu už máte za sebou, kde všude už jste byla a jaký z toho máte pocit? Máte pocit, že se vám to povedlo, to, co jste měla za úkol?
Tak já jsem byla na asi teďka po třetí v práci, teprve po nástupním kurzu, což není úplně to. Ještě naštěstí musím zaklepat, nebo respektive pro hasiče to není naštěstí, že těch výjezdů nebylo tolik, že momentálně máme období, kdy se nejezdí úplně tolik na výjezdy. Ale absolvovala jsem jeden výjezd vlastně po požáru na té Císařské louce, jak momentálně teďka došlo k tragédii, že tam zahynulo těch 8 koní, tak vlastně tam jsme potom byli rozebírat konstrukce ještě nad těmi vlastně těly těch koní. Mm-hmm. Takže tam to bylo jako docela náročné. Co dělají hasiči, když zrovna nehasí nebo nejedou někam čerpat vodu nebo nerozebírají konstrukci? Co děláte na hasičárně, když čekáte na výjezd? Tak vlastně v rámci organizačního řízení už od rána jsme zapojeni do nějaké činnosti pracovní, což znamená, ráno si musíme přebrat techniku po té směně předchozí. Z nás kontrolujeme veškeré vybavení na autě, zkoušíme vlastně zkoušku té techniky, jestli je všechno v pořádku, jestli všechno funguje tak, jak má. Dále máme vlastně nějaké teoretické školení, potom máme přípravu praktickou, což znamená to, co v teorii se zopakujeme, jak má být, tak prakticky vyzkoušíme. Potom samozřejmě musí probíhat nějaké hospodářské práce, jak už zmíněný úklid, rajony. A pak vlastně fyzická příprava, což znamená v rámci toho máme na stanici posilovnu, máme k dispozici hřiště, kde můžeme, kam chodíme hrát kolektivně i florbal třeba. Takže vlastně tam celý den probíhá nějaké práce a celý den. Máte na té hasičárně taky tu tyč, po které se sjíždí máme, domů. Máme a to spod. Taky zkoušíte každý taky. Den? Sjíždíte po tyči? Více méně, protože pokaždý, když je výjezd, tak vlastně jedeme po sklozu, protože je to rychlejší než po schodech.